přátelé, sešel se rok s rokem, došli mezi nás i kolegové z Prostějova, okresní instruktor para se svou milou hodí, Štěpán Havlík, paní nevím, jak se jmenuje, ale je pohled. Tak si přeji, aby se jí mezi námi líbilo, a já věřím, že bude. Dále mi dovolte, abych přivítal hlavně naše milé ženy, protože jedině kvůli ní a pro jejich dobro to děláme. To znamená, že s nimi oslavíme dnešní den jako Mezinárodní den žen. No a v neposlední řadě dovolte, abych přivítal všechny vás, výsadkové veterány, klubu výsadkových veteránů se Zlína. Výzvu může, aby každý to své ženě předal krabičku na těm, kteří v následujících dnech oceníme ty, kteří v dohledných dnech, jestli už na to zvykli, plus minus dvě hodiny okupané. No a teď už vážně. Vlády se ujal měsíc březen, zima přestává vládnout, objevují se první sněženky, což je nekladné znamení příchodu jara, ale i svátku žen. Letos to musím maličko poupravit. Řezen letu je to nekladné znamení toho, že budeme slavit Brodožo, ale na nástupného jara bohužel pro někoho pohudí, co budou moc dospávat, si budeme muset ještě počkat, asi se tak moc neprolívat. Co svědčí o tom, kolébky a možná budou i naše soli, že dní, aspoň tenhle ten dočinok, jak oni za vše, co jste vykonali, a ještě větší dní, kdo si vás předcházíme, co vás ještě všechny znamenčí. Kolébky zvedli, a nakonec se to přečíst dalámovou slovenštinou, nějaké by nedostatky mělo pustit. Zagarovci a Rechovci naloželají všechny kolegyně u paragranka v působnosti, klubu výsadkových veteránů Zlín u příležitosti Mezinárodného dňa žen slovom básně. Vážené ženy, slečny i staré mamy, čo prežíváte tretí vek s dobrými krásnými ženami. Zdáváme vám úctu, nielen v tento čas, a k vašom svátku chceme vám popriať zác. Aby ste stále veľa zdraví a šťastí mali, starosti sa vám vyhýbali a vždy veselé. Zámečník Vík, 14. 15. 3. narozeniny, tak
je to Jaruška Zámečníková, dále 23. Jaro, přiznej to, tvoje polovička Milanka Bartíková, ano. No a 31.3. oslaví své významné životní jubilej Věrka Mádová. Jménem celého klubu přeji hlavu. Zdraví jeden z posledních dvou žijících parašutistů Vladimír Maďar, reprezentačních symbolů, a na návrh výboru klubu výsadkových veteránů Zlín byl předsedou klubu výsadkových veteránů Prostějov kolegou Starým uděleno při příležitosti životního jubilea 80 let Karlu Pětákovi medaile za zásluhy za příkladnou a mimořádně prospěšnou práci ve prospěch klubu a za upevňování tradic výsadkového vojska. Karle, žádám, aby se překonal.
kdyby byl jeden, tak by byl jak talíř, ale tože jim to je na dva. Thank you.
fasáda, a kde jsme byli. Ty mě nemáš ráda? Tebe mám ráda, ale jak toho chrastu je moc a ten vědě, jak pořád chodí a nutí, to prostě nemusí. Tak já ti Yeah.